Wow, ty jsi informovaný, už to trošku začínám bát, tak výborně, nejsem žádná sračka, takže jdeme do toho. Točil banánem, jo? No úplně, že jo, klobása i telefon. Teď to trvá dlouho, takže to bude pálit jako prase. Jsem se dozvěděla něco novýho. Paráda. Tak to jsem rád. Já jsem asi nikdy neměla nic pálivějšího. Jsem to teď posral, co? Jde normálně loukik spodu. Tak já brečíš u romantických komedií.